Dobrý den, vidíte jediný byt s okny ve střeše? Tak ten se dnes prodává. Vítejte na Seifertově ulici v Krnově. Nacházíme se v horní části bytu, kterou lze využívat jako samostatnou jednotku. Jde tady totiž udělat i kuchyň. Chodby se nelekejte, do prodeje bude opravena a bílá. Představte si, v tomto bytě lze dokonce zavřít kohoutky.